Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska to bude něco trošku jiného. Právě teď jsem v Americe na slopestylovém US Open, který se odehrává v Highland Bike Parku. A je tady docela zajímavá a super dlouhá trať oproti ostatním. Takže jsem si říkal, že by bylo zajímavé vám ukázat, na čem se tady bude závodit a udělat takový malý course preview a ukázat vám, o co se tady jedná. A jinak se nebojte, v příštím týdnu taky určitě vydám plnohodnotný video z této akce, ale pro teďka se pojďme podívat na trať. Tak jo, pojďme se na to podívat. Celá trať začíná malým step downem, na který navazuje další step down, trošku větší. Teď hodně placatej, zajímavá část, shark fin na levou stranu. Na druhou. Klasický rovný drop. A teď velký rovný skok. Trošku zpomalíme. Skok. Daleko. Další malý shark fin. Teď zajímavá překážka. Je fakt důležitý mít dobrou rychlost. Jedeme do poslední rovinky. Malý step up, step down. Na závěrečný skok. Opravdu už dostává velký skok. Tady určitě budou padat velký triky. Tak jo. Takhle teda tady vypadá trať na US Open. Je to opravdu super dlouhý. Takže trénink je tady důležitý, vychytat si všechny rychlosti a vlastně vymyslet celou tu jízdu. Ale ještě máme 2 dny tréninku, takže myslím, že to bude v pohodě. A držte mi palce, závod je v sobotu a doufám, že začátkem příštího týdne vydám plnohodnotný video. Mějte se pěkně, zachovejte mi přízeň a zatím čau.